Základní škola Mlýnská je velmi úspěšná ve sportovních soutěžích. Mezi ně patří i basketbal a proto nás dnes přijeli navštívit hráči z BKNH Ostrava. Hráči se zúčastnili besedy s žáky, která probíhala v angličtině, a děti se dozvěděli spoustu zajímavých věcí ze života profesionálních basketbalistů. Hráči se jim poté podepsali a udělali si společné selfie. Součástí návštěvy byla také basketbalová show v tělocvičně, kde si hráči NH Ostrava zahráli s dětmi ze základní školy Mlýnská, které byly úspěšné v basketbalovém turnaji Junior NBA. Dobrý den, jmenuji se Nihat Kurbius, já jsem basketbalový trenér a 15, možná 17 let žiju ve Česku, ale tady ve Mlýnce já jsem trénoval asi víc než 10 let. Poslední 3 roky já pracuji jako profesionální trenér a pracuji ve Ostravě, basketbalový klub NH Ostrava. A vedle mě je 3 hráči, který hraje nejvyšší liga ve Česku a předtím hráli jiné země. Některý hrál v Polsku, Izrael, Americe a tak dál, Kanadě. Zkuste nám v krátkosti přiblížit dnešní návštěvu. A dnešní návštěvu pro nás je i pro mě hodně důležité, protože já jsem tady ve Mlýnce, ve Mlýnska, tady celosvětově trénoval dost dlouho, takže dneska my jsme přijeli tři cizí hráčama, takže oni hrají v NH Ostravě, basketbalový klubu, jsou profesionální hráč, takže je to pro mě dobré návštěvu pro ostatní děti a tvýho cizinci. A slyšel jsem, že jste teď trenér, tak kde a koho trénujete? Ano, já jsem tady v Mlýnce trénoval asi 12 let, ale teď trénuji poslední 3 roky ve Ostravě, v klubu NH Ostrava. A budete vědět za chvilku, moje hráče proti Golden State hráče z Mlýnska. A kdo si myslíte, že je favorit zápasu? Určitě Golden State.